Česká televize uvádí britsko-kanadský seriál. V hlavních rolích v českém znění Zdeněk Hruška, Anna Brousková, Stanislav Lehký a Ivo Timer. Případy detektiva Murdocha. Co je psáno? Vítejte v nové torontské studovně. A připijme si na první mezinárodní sjezd spisovatelů v Kanadě. Díky němuž napíšeme novou kapitolu Na poli umění. Pane Kiplingu, mohl byste se mi laskavě podepsat? Když byli kluci ještě takhle malí, četl jsem jim knihu Džunglí, pokaždé je uspala. V dobrém slova smyslu. Jméno? Thomas Breckenridge. Je mi velkou ctí. Co jste napsal? Nejsem autor. Jste na soukromé oslavě. Doprovázím přítele, George Crabtreeho. Toho taky neznám. No, je to ten chlapík tamhle. Autor dvou románů, jejichž názvy si teď nevybavím, ale ujišťuji vás. Krucinál. Dej to sem. Žádný zlatý důl, jak jsem doufal. Kolik už máte autogramů? Jeden. A nevím čí, spletl jsem si ho. Taky se tu cítím trochu mimo. Nesmysl. Jsou to vaši kolegové, seznamujte se. Viděl jste, kdo tu je? Henry James, Edith Wortonová, L. Frank Baum, Sam Niemand. Jste pozvaný host. Jo, a koukněte, kde jsem na plakátu, až úplně dole. S ostatními nováčky. Zkomolili mi jméno George Crabtree na sjezdu spisovatelů. Jaká to ironie. Nikdo nemá ponětí, kdo jsem. No, teď už to neplatí. Kdo je to? Lucy Maud Montgomeryová. Anna ze Zeleného stromu. Domu. A vy znáte? Ano, pane, známe se dobře. Inspiroval jsem její hlavní postavu. Tu dívenku Anu? Sirotka, kterého našli v látkové kabele. S bujnou fantazií. To bude její nový přítel. Slyšel jsem, že je zasnoubená. Nepochybuji, že mi poděkuje. Sledujte. Za vaši námahu. Musel jste na ní udělat dojem. To mi stačilo, mizím. Jestli odcházíte, jdu taky. O moc zábavy rozhodně nepřijdeme. Jasně, jde se, hospoda to jistí. O, děkuji. Alfred Pope, jeden ze spisovatelů na včerejším slavnostním zahájení. To je ten, co jsem si ho spletl. Měli jsme tu ještě vydržet. Vy jste s ním mluvil? Kolem 9:30. To ještě byl v pořádku. Budu mít jeho poslední podpis. To zvyšuje hodnotu. Co máte, paní Hartová? Jediné bodnutí přímo do srdce. Je mrtvý několik hodin. Kdo tělo našel? Uklízečka, pane, našla ho dnes ráno. Veselí zřejmě trvalo do ranních hodin. Někdo tu zanechal vzkaz. V skutku. Stránky z knížky. Pane, našel jsem na zemi pár knih, ale v žádné stránky nechyběly. Na téhle straně je navíc nějaký nápis. Červený inkoust. To na čitelnosti zřejmě moc nepřidá. Dobrá, George, až paní Hartová vyjme vražednou zbraň a vytržené stránky, přineste mi je do kanceláře. Musíme vyslechnout všechny hosty, abychom zjistili poslední kroky pana Poupa. Šup na to. Promiňte, konstáble. Nemáte tušení, proč je ten sjezd odložený? Někoho tu zavraždili. Pane bože, koho? Vydáme prohlášení, jakmile vyrozumíme příbuzné. Včera jsem se sem snažil vplížit. Doufal jsem, že někomu podstrčím svou knihu.
Říkáte včera? Kdy? Kolem 10. Dostal jste se dovnitř? Bylo odemčeno? Bohužel všechno bylo zamčené. Zkoušel jsem i okna. Všiml jste si něčeho? Nepotuloval se tady někdo? Myslím tedy kromě vás. Bohužel ne. No dobře, kdybyste si na něco vzpomněl, zavolejte. Jsem konstábl George Crabtree, stanice číslo 4. George Crabtree? Spisovatel? Ano, správně. Znám vás? Ne, ale já znám vás. Kletba faraonů, osamělý muž. Jsem váš velký fanda. Vaše tvorba je balzámem na duši. No to bych zrovna neřekl. Jsem Norman Bean, sám taky tak trochu píšu. Opravdu? Jsem nadšený, že jsem vás poznal. Myslím, že je to osud. Dovolíte mi, abych vás jeden den doprovázel? Mohl bych vám pomáhat. Rád budu dělat cokoliv pro vás vždycky. Vážně? Děkuji vám. Promiňte, je tady volno? Myslím, že je. Nejspíš tu skončili všichni, kdo odešli ze sjezdu spisovatelů. To ano. Prý tam někoho zavraždili. Ano, bohužel. Vyšetřuje to můj muž, je detektiv. Dost děsivé povolání. Jsem bývalá koronérka. Tam jsme se potkali. To je příšerné. A přesto zvráceně fascinující. Chybí vám to? Lhala bych, kdybych řekla, že ne. Ale život mi přihrál větší dobrodružství. To asi ano. Neodešla jsem kvůli dítěti, pokud to naznačujete. Problémy v životě způsobuje předstírání, že nejsou. No. Stále se činorodě věnuji lékařské praxi. Edith Whartonové by se nelíbilo, že její slova takhle překrucujete. Odpusťte mi. Mám ošklivý zvyk přestřelovat. To jsme asi stejné. Třeba mou omluvu umocní, když se vám představím. Jsem Edith Whartonová. No páni, fakt jste? Mou přednášku odložili. Nenapadá vás, čím bych si mohla zpestřit pár hodin v tomto městě? Pane Kiplingu, poznáváte mě? Tentokrát jsem tu služebně. Znal jste Alfreda Poupa? Jo, slyšel jsem. Hrůza. Já zas, že jste byl jedním z posledních na večírku. Nemluvil jste s ním náhodou? Řeknu vám, co vím, ale musíte mi koupit drink, ačkoliv dost pochybuji, že byste ho znal. Schválně. Pisco sour. Pisco, limetka, cukrový syrup, vaječný bílek, angostura bitters. Působivé. Jestli pak víte, že ho rád pil i ten protiimperiální parchant Mark Twain. Buď mu země lehká. A od koho myslíte, že ho znám? Napijte se se mnou. Pane, izoloval jste červený inkoust? Bohužel moc ne. Vyzkoušel jsem několik režimů, včetně ultrafialového, ale nic nefunguje. Je možné krev odstranit chemickou cestou? Přesně to mě napadlo. Budu však potřebovat, abyste obsal text ze stránek, abychom mohli knihu identifikovat, pokud by došlo k znehodnocení. To jsem tušil. Dovolil jsem si je už přepsat. Pak potřebuji, abyste vyhledal ženu Alfreda Poupa a oznámil jí, že s ní chci mluvit. To jsem udělal. Má volno dnes odpoledne. Výborně, bravo. Pak byste měli s inspektorem sestavit časovou osu posledních kontaktů Alfreda Poupa. Tedy, Georgi, vaše výkonnost je obdivuhodná. Kde na to berete čas? Pane, tady máte čaj. Normane. Ještě jeden cukr. Jistě, že pane. Přijal jsem asistenta. Tu adresu paní Poupové. Ano, jistě, jistě.
300 mil jsme se prodírali písečnými bouřemi a vedrem. Zásoby ubývaly, ale nakonec jsme se v Kandaháru objevili včas, abychom Ajuba Chána poslali do doby kamene. Bělochů, ty přijmi břímně, syny svoje vyšli vdál. Necht pak ve vyhnanství slouží těm, jich skutečný si pán. Musím říct, že radost pít se synem impéria. No, vážím si vaší úcty k právu a pořádku a budu mít uši nastražené. Ať už Poupa zabil kdokoliv, je potřeba ho dopadnout. Nikdo o něm neřekl špatné slovo. Bůh žehnej jeho duši. A zase jste přinesl tu knížečku? Nevšimejte si ji. A co kdybych si ji jako všiml a podepsal se? To přece chcete, nebo ne? Zvážil byste to? Udělám něco lepšího. Připravuji sérii esejí o námořních bitvách do budoucí sbírky a hodila by se mi rada válečného veterána, jako jste vy. Bude mi ctí, pane Kiplingu. Pro vás Radyrd. Radyrde. Pořád nemůžu uvěřit, že je mrtvý. Zrovna jsme si zamluvili výlet na Havaj. V knihách se chlubil návštěvou Kilauea, ale nikdy tam opravdu nebyl. Bylo to naše tajemství. Teď už se tam nepodívá. Kdy jste manžela viděla naposledy? Šli jsme spolu na ten večírek. Připadala jsem si nesvá, tak jsem kolem 10:00 odešla. Nabídl mi, že mě doprovodí domů, ale já trvala na tom, aby zůstal a užil si to. Nevšimla jste si něčeho? Třeba nějakých rozmíšek s jiným spisovatelem? Ne, ovšem, že ne. Když jsem odcházela, vykládal vtip. Poslední, co jsem slyšela, byl jeho smích. Víte o někom, kdo by chtěl vašemu muži ublížit? Kolegové si Alfreda vážili. Jeho knihy se moc neprodávaly, nikomu nekonkuroval. Nedává to smysl. Na těle vašeho manžela jsme našli přiložené stránky. Přepsali jsme je. Říkají vám ty řádky něco? Jsou z jeho chystané knihy Kiliánovo bláznovství. Zrovna mu poslali krabici z předtisky, ale nikdo ji zatím neotevřel. Ve své knize otevřeně útočí na literární obec. Navíc 3 z těch knih z krabice zmizely. Nejspíše rozdal kolegům spisovatelům. A když je najdeme, dopadneme i pachatele? Možná. Takže všichni, včetně Kiplinga, jsou podezřelí. Toho mi nepřipomínejte. Musel jsem platit. Nepřeháníme to trochu? Pane, kniha se vysmívá literární obci. Karikuje celou řadu slavných autorů. Alespoň to říkal George. Špatná pověst je nejhorší. Paní Hartová, něco nového? Ano, provedla jsem pitvu a zúžila čas úmrtí pana Poupa. Zemřel mezi půlnocí a 2:00. To dává smysl. Večírek pokračoval i po půlnoci. Jenže všichni spisovatelé, které jsem oslovil, včetně Kiplinga, tvrdí, že z večírku odešli před půlnocí. A nikdo prý s Poupem nemluvil, což je zvláštní. Ještě něco? Vlastně ano. Prozkoumala jsem tekutinu na košili oběti a našla cukry smíchané s alkoholem. Někdo ho musel předtím polít pitím. To nebyl jediný nález. Byl tam ještě kousek, ze kterého se vyklubal vaječný bílek. Kdo by dával do pití bílek? Krucina. Piskosaur. To znamená co? Že musím jít navštívit přítele. Jak jsem sdělil kamarádu Tomovi, ten večer jsem se k Poupovi ani nepřiblížil. Jak pak vysvětlíte stopy koktejlu Pisco Sour na jeho košili? Tak dobře, trochu jsme se pohádali. Označil mou tvorbu za nacionalistické žvásty. Podle toho jsem zareagoval. Kdy jste ho viděl naposledy? Kolem půlnoci. Už jsem moc nevnímal. Takže je možné,
že jste v době vraždy byl s ním. Jestli naznačujete to, co si myslím, byl bych opatrnější. Lhal jste o tom, jak jste s obětí vycházel. Lhal jste o tom, kdy jste ji viděl naposledy, a lhal jste ohledně svých sporů. To jsou fakta, pane Kiplingu. Faktem je, že Alfred Pope žárlil na můj úspěch. A byl to jen samolibý tlučhuba. Chrstnout koktejl na košili si zasloužil. Nezasloužil si však zemřít. Nezabil jsem ho. A když jsem ho opouštěl, byl naživu. Dobrá. Povíte mi aspoň, kdo tam byl v té době s ním? Ano, povím. Další fakt. V místnosti se družil se známou, jistou Lucy Maud Montgomeryovou. Pane, povedlo se? Krev a inkoust se slily. Bez ohledu na to, jakou lázeň s peroxidem namíchám, jakmile odstraním jedno, odstraním i to druhé. Třeba z toho bude čistič skvrn. Poslal jste pro mě? Ano. Lucy Maud Montgomeryová se na místě činu ocitla sama s obětí. Potřebuji, abyste ji přivedl. Je to problém? Ne, pane. Tentokrát 3 cukry. Normane, díky. Máte to u mě. Fajn, že to říkáte. Moje práce, třeba byste si ji mohl přečíst, až budete mít víc času. Ano, samozřejmě. Mám teď nějaké policejní povinnosti, ale přečtu si to co nejdřív. Díky, pane. Lucy Maud Montgomeryová. Ten šatnář. Už zase? Ty si na mě nevzpomínáš? Byla jsi u mě na kurzu? Zajiskřilo to? Promiňte. Určitě si mě s někým pletete. Teď mě omluvte. Slečno Montgomeryová, tohle není přátelská návštěva. Oh. O čem jste s panem Poupem na večírku mluvili? O ničem, pomáhala jsem mu usušit košily. Pan Kipling naznačil, že se s vámi pan Poup jaksi družil. Pana Kiplinga nemůžete brát vážně. Pan Kipling se mýlí. S Alfredem jsme byli přátelé. Proč jste tedy lhala? Aby mého snoubence nenapadlo totéž, co pana Kiplinga. A o čem jste spolu mluvili? O ničem, nemělo to význam. Byl opilejší, než je zdrávo. Nenaznačil vám, že mu hrozí nějaké nebezpečí? Ne. Alfred byl možná neomalený, ale respektovali jsme ho. Popravdě všichni jsme chtěli být jako on. Žili jako básník umřel. Úžasnější konec by nedokázal napsat ani on sám. Těžko to zvát úžasným koncem, zavraždili ho. A vy jste jedna z posledních, kdo ho viděl živého. Přísahám, detektive, že když jsem odcházela, byl v pořádku. Nevíte aspoň, kdo další tam mohl být? Mám to trochu v mlze, ale myslím, že Edith Wortonová. Nic ve zlém, Radirde. Jen jste dělal svoji práci. Co vaše kniha? Esej o námořních bitvách? Báječné. Asi jsem přišel s nápadem na úvod. Napadlo mě to krátce poté, co mě předvedli k výslechu. Doopravdy? Jo. Můžu tu vaši knížečku? Chci do ní něco připsat. Ovšem. Děkuji. Kde jen a? Ano. Teď stačí už jenom tohle. Nikdy jsme se nepotkali, ha? Nic ve zlém.
Takže Edith Whartonová tam byla? Na paměť slečny Montgomeryové nelze zcela spoléhat. Pane, s tímto fenoménem mám osobní zkušenosti. A inspektoru Breckenridovi tvrdila, že byla v hotelu. Ano, potvrdil jí to tamní recepční. Pánové, to je lež. Co je lež? Nerad to přiznávám, ale poté, co se mi nepodařilo proniknout na večírek, zaslechl jsem, že Edith Whartonová bydlí v hotelu Empress. Podplatil jsem poslíčka, aby jí podstrčil můj rukopis. Mohla klidně předstírat, že ho neobdržela. Možná, ale poslíček trval na tom, že je nejen pryč, ale že tam ani vůbec nebyla. Sám jsem jí klepal na dveře. Takže pokud tvrdí, že odešla z večírku rovnou do hotelu, pak Edith Whartonová lže. Ráda bych se vrátila do Francie. Už jsem tam dlouho nebyla. Nechápu, jak někdo může žít v Americe. Jo, navštívit ji proč ne, ale Evropa to rozhodně není. William! Vítej! Otevřeli jsme si s kamarádkou víno. Já to vidím. Neuvěříš, kdo to je? Moc se těší, až tě poznám. A proto jsem tu. Nechala jsi mi na stanici přeci vzkaz. Ano, těší mě. Julie mi o vás hodně vyprávěla. Řekla vám také, že vás musím předvést k výslechu. Cože? Vlíme, co to povídáš? Strapňuješ mě před kamarádkou. Možná to je tvá kamarádka, ale současně i podezřela z vraždy. Co jste dělala včera mezi půlnocí a druhou raní? To jsem spala. Kde? V hotelu. Hotelový poslíček nám potvrdil, že jste se tam včera večer nevrátila. Kde jste byla doopravdy? Můžete to napravit. Stačí říct, kde jste byla. Chtěla bych se poradit s právníkem. Fajn. Máme pro vás krásné místo, kde na něj můžete počkat. Vsadili jste Edith Whartonovou za mříže. Dostala šanci vychladnout. Možná se rozhodne říct něco zásadního. A ty jsi s tím souhlasil? Lhala o svém alibi. Třeba k tomu měla důvod. Byla poslední osobou, kterou viděli s obětí. Všichni tam byli opilí. Odmítla odpovědět na jakoukoliv otázku. Co nám zbývalo? Je tvrdohlavá jako mezek, mlčí jako hrob. No, uvidíme. Váš dům v Lenoxu to zrovna není. Edith, vězte, že cokoliv mi řeknete, zůstane mezi námi. Jak vám můžu věřit? V podstatě patříte k policii. Jsme ženy. A i když se známe krátce, snad i přítelkyně. Lhala jsem o tom, kde jste byla. Uvědomte si, že jde o velmi závažné vyšetřování vraždy. Neměla jsem na výběr. A mohu vědět víc. Velice miluji svého manžela. Tedy býval veselý, plný radosti. Ale už není. Manželství bývá složité. Zejména to moje, bohužel. Tedy trpí těžkou melancholií. Život s ním je už neúnosný. Spala jsem jinde. Máte poměr. Jmenuje se Morton Fullerton a je zahraniční zpravodaj londýnských Timesů. To znamená, že může cestovat diskrétně. Ale znáte lidi. Je to veřejné tajemství. Obáváte se následků? Supy touží po mršině, Julie. To je daň, když vynikáte v mužském oboru. To mi připomíná citát, který jsem četla v jednom časopise. Život je jen neustálé skládání rozbitých kousků. V skutku. Zřejmě už jich mám až příliš mnoho. Kde váš přítel bydlí, slibuji, že vaše tajemství zachovám.
Williame, pokročil jsi? Moc ne. Podařilo se mi zničit dvě stránky a zbývá mi už poslední důkaz. Nedaří se mi odebrat dost krve na to, abych odkryl červený inkoust pod ní. To zní jako náročný úkol. Je to jako měnit odstín oceánu, abych viděl ryby. A proč nezměnit ryby? Zaměřit se na inkoust. Peroxidová vazba je opravdu slabá a nestabilní. Výměnou H2O2 za 3H60 bys mohl nechat aceton působit na správu s minimem škod. Julie Ogdenová, nikdy jsem tě nemiloval víc. No, možná nastala vhodná chvíle požádat tě o laskavost. Cokoliv. Pusť Edith. Kromě toho. Williame, měla důvod tajit své alibi. Tobě ani inspektorovi to neřekne, ale řekla to mně a věř mi, její výpověď je pravdivá. Nemůžu ji pustit na tvoje čestné slovo. Tomu rozumím, ale pochop, že pokud ji budeš dále podezřívat, ztratíš čas. Jdete jak na zavolanou, asi jsem zjistil, jak přečíst inkoustovou zprávu. Možná to nebude třeba, myslím, že vím, kdo je vrah. Koukněte. Alkohol, limetka a stopy bílku. Čichněte. Počkat. Pisco sour. Pope to musel držet, když na něj Kipling chrstnul drink. O stejném složení mluvila paní Hartová. Georgie, odkud to máte? Pane, od mého fanouška. Normana Beana. Potkal jsem Poupa ještě před večírkem. On jediný se mnou chtěl mluvit. Podařilo se mi vnutit mu svou práci. Řekl, že si ji hned přečte. To čekání mě ničilo. Takže jste se tam nesnažil vkrást, abyste ji někomu předal. Snažil jste se ji získat zpět. Chtěl jsem znát jeho názor. Čekal jste tak rychlou odpověď? Je to dobrý příběh. Na každý pád jste lhal, že jste se na večírek nemohl dostat. Ne tak docela. Zadní východ byl v 10 opravdu zamčený. Zamlčel jsem vám jenom to, že jsem se vrátil a zjistil, že je otevřený. V kolik to bylo? Asi v 2:30. Někdo otevřel západku a nechal dveře pootevřené, aby se nezamkly. Překvapilo mě to. Co jste udělal? Byl jsem nadšený, když jsem zjistil, že tam Alfred nejen je, ale že je navíc sám. Tak jsem se ho zeptal, co si o mém příběhu myslí. Nelíbil se mu. Četl to nahlas. Chechtal se u vážných pasáží. Vysmíval se hrdinské postavě Zantara, o níž jsem si naivně myslel, že je předurčena ke slávě. Tak jste ho zabil. Ne? Ublížil vám, ponížil. Za daných okolností by to bylo pochopitelné. Já ho nezabil. Co jste udělal? Vyrval jsem mu svou práci z rukou. A odešel ven stejnými dveřmi, jakými jsem tam přišel. Všechno? Jo.
Čekáte, že uvěřím, že jste vnikl na večírek, našel oběť samotnou, pohádal se s ní, protože vás ponížila, a pak jste odešel, aniž by vás tam někdo viděl? Vím, že to zní trochu divně, ale přesně to se stalo. Dovolte, abych vám nabídl jiné vysvětlení. Příběhem, kdy se jistý muž přilepí na mého nejlepšího konstábla, aby se dostal blíže k případu, protože ze vzteku a ze studu zavraždil člověka. Ne. Je mi líto, pane Bíne, ale důkazy jasně naznačují, že jste spáchal vraždu. Konečně jsme ho dopadli. Celou dobu vás vodil za nos. Připadám si jako hlupák. Norman Bean na mě nepůsobil jako možný vrah. Podlézání je mocný nástroj ďábla. Docela paradox, že? Po smrti Alfreda Poupa prodej jeho knížek jistě vzroste. Pan Poup konečně dosáhne úspěchu, který se mu vyhýbal. Možná to takový paradox nebude. Aloha? Aloha? Meine Schnecke. Co to sakra znamená? Zamluvili jsme si výlet na Havaj. Úžasnější konec by nedokázal napsat ani on sám. Pan Poup podnikl krajní krok, aby byl slavnější. Aloha, meine Schnecke. To je ahoj i s Bohem, pokud se nemýlím. Oznámil vám i světu, že spáchal sebevraždu, aby zvýšil prodejnost své knihy. Jeho prodejnost nikdy nezajímala, nedává to smysl. Třeba je to vzkaz jen pro vás, meine Schnecke. Říkal mi tak. Německý výraz pro šnička. Věděl, jak moc to slovo nesnáším, pořád si mě tak dobíral. Vždycky mě rozesmál. Tentokrát to moc nezabírá. Váš muž našel ten nejvýstižnější způsob, jak vám projevit svou lásku. Co pak nechápal, že bych raději byla s ním? Děkuji vám za manželovu rozepsanou práci. Díky poznámkám na okrajích vidím, že se shodují s jeho ručně psanými. Vždycky si psal poznámky tím červeným perem. Je mi to nesmírně líto. Doufám, že naleznete klid. Nevím, jestli to bez Alfreda dokážu. Drobné si nechte. Díky. Je příjemné dostat zaplaceno, na rozdíl od jiných. To máte. Díky. Když mezi davy svou ctnost zachováš si, po boku králů nestratíš lidský cit, když sok či přítel nemá zášti, pak oporou, byť vratkou, můžeš být. Když naplní minutu tvůj 60-vteřinový kvap, pak zem patří ti se vším. Co víc, synu, stal se z tebe chlap. Velice pravdivá slova, pokud to tak mohu říci. Nelze nesouhlasit. Jedna z vašich geniálních básní. A vyšla teprve nedávno. I když jste se ji asi naučil naspaměť, jenom proto, abyste na mě vyloudil autogram, zabírá to. Já neloudím. Přišel jsem vám říct, že ten snostný chlap z básně není muž, který sedí přede mnou. Radši bych měl autogram barmana než váš. Jo a zaplatil jsem za vás útratu. Snostní chlapi své účty platí. To mě podrž. Funguje to. Neuvěřitelné. Takže to byla sebevražda. Ano. Odpověď jsme měli celou dobu před nosem. Byl to pro mě naprosto nečekaný zvrat. Jako policajt bych se neuživil. Ani jako spisovatel. Ne, tím bych si nebyl tak jistý.
Četl jsem váš příběh. Je nesmírně akční, srdečný, odvážný. Podle mě je pozoruhodný. Utahujete si ze mě? Vůbec ne. Neměnil bych ani slovo. Ale podle mě byste měl použít pseudonym. Něco trochu chytlavějšího. Norman Bean je pseudonym, pane. Nechtěl jsem znemožnit rodinu, kdyby se má kniha neujala. A jak se opravdu jmenujete? Burroughs. Jsem Ed Burroughs. Ed Burroughs, to ujde. Chtělo by to jen doladit. Celým jménem jsem Edgar Rice Burroughs. To bych použil. Zní to opravdu průbojně. Taky si myslím, že i váš hrdina by se měl jmenovat jinak. Zantar zní spíš jako kouzelník. Napadl mě ještě Tublat Zan. To zní zas jako nějaká potvora z vesmíru. Nehodí se to k hrdinské postavě muže Opa. A máte nápad? No, převrátil bych to. Opamuž? Ne, myslím Zantar, to bych převrátil. Tarzan. Ano, vlastně jsem měl na mysli Zartan, ale Tarzan by šel. Tarzan z rodu Opu. A máme to. Pozvu vás na půl litr. Alespoň to vám dlužím. Aspoň můžu čerpat z vaší moudrosti. Mám pocit, že já budu čerpat z té vaší. Mardoku, na moment. Nemohl byste použít ten svůj mazlavý tentonons a slepit mi tohle? Nepůjde to, co? Bohužel ne. Ale buďte rád za to, co máte. Několik slavných jmen. Včetně Alfreda Poupa. Bude mít větší cenu, když byl jeho poslední. Zvlášť teď, když je Skilianova bláznoství takový hit. A to je tenhle? Ano, proč? Viděl jste, jak se podepisuje? Viděl jsem ho na vlastní oči. Je jiný. Jak to myslíte? V Alfredově vzkazu Aloha pro jeho ženu je A úplně jiné. To je vyloučeno. Ledaši. Dělá ona. Písmo v Aloha se shoduje s poznámkami v rukopisu vašeho manžela. Nepodařilo se mi však zjistit, kdo je napsal. Už určitě víte, kam tím mířím. Nemám ponětí. Obě písma patří vám. Byla jste jeho neoficiální editorkou, osobou v pozadí, která by udělala cokoliv, aby mu zajistila bestseller. Je protizákonné, když žena pomáhá manželovi? Je protizákonné ho zavraždit. Unavovalo vás žít v jeho stínu? Můj muž byl slabý i na to, aby vrhal stín. Stín naznačuje hmotu. Přesto jste prezentovala jeho nevýraznost jako ctnost. Že mu úplně stačí uznání jeho souputníků. Jemu možná ano. Ale co mě? Byla to i má práce. Víte, kolik hodin jsem strávila úpravami jeho textů, aby měl konečně, abychom my měli konečně aspoň jeden bestseller? Takže vám šlo o peníze. Šlo o hrdost. Kilianovo bláznovství mělo šanci uspět. Jenže on se vůbec nesnažil. Neustále sám sebe schazoval. Nechodil na schůzky, opíjel se, urážel vydavatele. Měl pocit, že to z něj dělá umělce. Vy jste to však viděla jinak. Sliboval mi výlety. Do Španělska, do Irska a ano, i na Havaj. Zimu trávil na jachtě Artura Conena Doyla. A já trčela doma. Jedla konzervy a okoralý chléb. Stačilo by vydat jen jeden bestseller. Jen jeden. O to mi šlo, detektive. To jsem potřebovala.
je nejnebezpečnější, když je zlomený, protože už nemá co ztratit. Četla jsi mou knihu? Samozřejmě, ty troubo. Dvakrát. Je dobrá, Georgie. Myslel jsem, že jsi na mě zapomněla. No, jsi roztomilý, ale nebystrý. Nepostřehl jsi moje signály ohledně mého snoubence Juena. Je ministr. Moje předchozí avantýry mu nejsou úplně po chuti. Nechtěla jsem, aby to věděl. Přesto na tebe myslím často. Já na tebe taky. Prý ses oženil. Ano, jmenuje se Effie. Líbila by se ti. A tobě zase Juen. Možná se jednou všichni sejdeme. Tvoje kniha je naprostá špička. Anna ze Zeleného domu? No ovšem, je skvělá. Ta obrazotvornost je tak malebná, tak jímavá. Chtělo by to natočit jako film. Ne, několik dlouhých filmů. Verze, které si získají srdce Kanaďanů od pobřeží k pobřeží. Vždycky jsem zbožňovala tvou bujnou fantazii. Měj se a ať se ti daří. A Effie taky. I tobě, Lucy Módová. Dále hráli v českém znění Josef Fečo, Roman Štabrňák, Zuzana Ščerbová, Klára Oltová, Irina Máchová, Eva Podzimková, Nina Horáková a další. České znění připravili překlad Tomáš Pechoušek, dialogy Ladislava Štěpánová, dramaturgie Jiří Blažek, mistr zvuku Josef Kušnír, asistentka režie Hana Somolová, vedoucí produkce Markéta Vyšínová, vedoucí dramaturg Zdeno Kubina, vedoucí realizace Pavel Fuchs, režie českého znění Zdeněk Štěpán. Vyrobila Česká televize 2023.